národní tým vstoupil do posledního utkání letošní Eurohockey Tour velmi dobře a v páté minutě Ivan Rakůnek takhle překonal Barulina a český tým se ujal vedení 1-0. Celá první třetina se hrála v české režii, ale po změně stran došlo k obratu. Jegor Averin ve 24. minutě takhle napálil puk na pravé Selákovo rameno a bylo vyrovnáno. Tak hráli čeští reprezentanti více než minutu přesilovku 5-3, ale neskórovali. Naopak 6 sekund před koncem druhé třetiny Kiril Petrov z ruské přesilovky dal na 2-1 a nakonec se ukázalo, že to byl gól vítězný, protože přes veškerou snahu už český tým nedokázal ani vyrovnat. Takže prohrál s Rusy 1-2.